Mostří Brna. Co je tohle? Mostří Brna. Vždycky hodí. Mostří Brna. Již za okamžik Ovečka Šaun na Tunes TV. Začíná být pěkně horko. Nechť ta nejlepší z nás vyhraje. A to přehlídka talentů. Tohle je vážná televizní show, Penny. Teprve začala. Ahoj, já tě znám. Nech se vést. Ale přátelé, já nejsem typ do záře reflektor. Budou na ní zlí. Ne, když ji ochráním. Vás vždycky podrží. Chtělo by to víc než tebe, abych dostala strach, Marto. Penny z Marzu od pondělí do pátku vždy ve 20 hodin na Disney Channel. Következik a reklám a Tunes TV. Noste si sebou neomezenou zábavu, ať jdete kam jdete. Svoda reklám vége a Tunes TV. Vím, že je tvrdohlavý jako mezek a bude těžké ho přesvědčit, aby se nehnal za Mirákuly. Ale musíš. Pro Adriana. Bude vás potřebovat. Je na čase začít přepisovat historii. Že to Mirákulum získám dřív než on. Nedovolím mu přetvořit svět k obrazu šílenství. Maraton kouzelné berušky. 3. a 4. června od 9.45 na Disney Channel. Ovečka Šaun. Uvidíte za chvíli na Tunes TV. Yes, on the sea, yes, on the sea. Yeah, but my young man, young time, he's a man, a man.